Dane, sešli jsme se tady v provozovně firmy Felbermayr v Brně. Jak se ti tady líbí? Může tady být možná nějaký trošku menší hluk, ale je to tím, že se tady prostě pracuje a jenom mají pracovní den a jenom my si takhle můžeme tak trošku jako sedět a povídat a popíjet kafe. Tak snad to divák přežije, hele. Jo. Dane, jak se cítíš v novém týmu a co novýho s tebou? Tyjo, tak celý to vyplynulo vlastně loni tak trošku 5 minut po 12. A vlastně já jsem s tím už komunikoval dřív a pak vlastně se tam jakoby stalo, že vlastně jakoby jeden závodník tak trošku neplánovaně ukončil kariéru, že se jim uvolnilo místo a v tu chvíli mě kontaktovali. A já jsem byl vlastně těsně před podpisem jiné smlouvy a vlastně se mi ozvali z Felbermayru, a což ta nabídka byla jakoby vlastně pro všechny lepší. Takže to nakonec dopadlo takhle a po 3/4 roce, jakoby, co v tom týmu jsem, tak jsem maximálně spokojen a jakoby dost jsme si tam sedli lidsky a tým funguje, jak má. Bylo něco zvláštního na tom, že jsi byl v izraelském týmu, když navštěvoval Izrael, je to národní projekt? Tak třeba někteří kamarádi si mysleli, že v Izraeli vlastně musím bydlet, což byl teda těžký omyl, což jakoby ono takhle třeba funguje například ve fotbale nebo v jiných sportech, ale v té kysice, kdy my se vlastně potkáváme víceméně jakoby jenom na soustředěních a na závodech, maximálně někde na soustředění, no, nebo nějakých jiných akcích, takže vlastně jakoby my jsme v Izraeli nikdo nebydleli, samozřejmě kromě Izraelců, a do Izraele se jezdilo většinou jen třeba v prosinci, vlastně týden před Vánocema, jsme byli třeba 10 až 14 dní v Izraeli, a pak jsme se jakoby klasicky vraceli na Vánoce domů. To byl takový první kemp, který býval vlastně jakoby jediný za celý rok, kdy se ten tým celý potkal. Takže mě třeba v roce 2019 nás bylo v týmu asi 30 nebo 31, nevím. A měl jsem tam jednoho člověka, kterého jsem celý rok nepotkal na závody. A s dalším Francouzem jsem se potkal jenom jednou, pak s dalšíma už jakoby poměrně běžně. Jo. Takže pak vlastně v tom prosinci to bývá, že se opravdu potká celý tým, protože se může stát, že nějaký lidi prostě celý rok prostě nevidíte. Za tu dobu, co jsi tam byl tam nějaký zásadní člověk, který by tě nějak posunul nebo by tě nějak pomohl v tvým růstu, buď jako člověk nebo jako atlet? Za mě asi nejvíc Nicky Serencen, který tam je teďka, který tam je jasně do dneška. On vlastně dřív ještě jezdil po boku Contadora, vlastně jezdil s Contadorem veškerý Grand Tour a on má sám vyhranou etapu na Tour a na Vuelte, myslím. A on pak vlastně skončil v Tinkoffu, dělal direktora v Tinkoffu, pak vlastně to bylo v roce 2015 a v roce 2015 dělal v Izraeli direktora Jan Valach, který je teďka s Petrem Saganem v Boře. A oni se potom vlastně v podstatě prohodili, že vlastně Nicky Serencen šel do Izraele a Jan Valach se Saganem do Tinkoffu. A já jsem potom vlastně jsem se dostal k Nickymu Serencenu jakožto k trenérovi a on mě vlastně trénoval 3 roky dohromady. A tak to je vlastně člověk, co mě v tom týmu posunul nejdál, jak po závodnické, trenérské a takovému celkovému vnímání. A on je opravdu velký profík. Je jakoby do dneška někteří třeba kluci, co jsou jakoby velcí profíci, tak všichni mají vlastně jakoby Nickyho, jakože v podstatě za největšího profíka v tom týmu. Když se zamyslíš nad svou kariérou, je nějaká, v tom stejném případě, jak jsem se tě ptal na Izraeli, je tady někdo, kdo by tě provázel nebo tě nějak nejvíc ovlivnil v tvojí kariéře, než odešel do ciziny v Česku? Tak samozřejmě jakoby já jsem tady v Česku prošel, jak vlastně už jakoby od mládí skrz trenéry, pak vlastně skrz lidi ve Favoritu Brno, kde mi vlastně nejvíc pomohl vlastně Franta Trkal jako asi dalším klukům tehdy, a pak vlastně do Izraela mě vlastně dostal tam to bylo hlavně skrz Jana Valacha, který vlastně si troufám říct společně s tím Nicky Serencenem na tom mají jakoby největší zásluhy. Když mluvíme o Favoritu, letos na mistráku byli první 3 odchovanci Favoritu, takže tví kamarádi, předpokládám. Už jsme se tam potkali a Bylo to celkem zajímavé, když jsme věděli, že jdeme do cíle ve 3 a náskup byl víc než luxusní, tak jsme si to jen museli nějako prostě rozdat, protože samozřejmě ten závod chtěli vyhrát všichni. A takže jelikož na mě byli 2, tak to byla taková klasická hra. Myslím si, že jsem byl dobrým konkurentem, občas jsem je trošku jako překvapil, ale pak vlastně nakonec v tom sprintu
já jsem trošku pomalejší. Takže to dopadlo tak, jak to dopadlo. No. Baví tě to jezdit proti Hradci? Jo, já se s těma letos potkávám víceméně skoro všude. A je to takový dobrý, že vlastně zároveň vím, co od nich čekat, oni vědějí, co můžou čekat ode mě. A je to takový dobrý v tom, že když pak je nějaká klidná chvíle v balíku, jak si s těma klukama můžu, mám nějaký čas a mají popovídat. Což třeba, když jsem jezdil v Izraeli, tak prostě jsem měl třeba hodně závodů, když jsem třeba v celém pelotonu byl klasicky jediný Čech, tak pak je to občas i trošku nuda, jo. Takže takhle, když se prostě potkám s klukama s Elkovou, tak je to takový příjemnější. Dane, jaká byla zásadní změna mezi Felbermayr a Izrael Startup Nation? Pro mě asi nejvíc změna v tom cestování. A samozřejmě nejezdíme tolik jakoby závodů první kategorie, jezdíme i víc závodů druhé kategorie, kde vlastně nejsou povoleny vysílačky, takže ty závody nejsou tolik jakoby řízený jako ty opravdu velký závody. Prosím tě, když byl v Izraeli a teď vlastně přešel do třetí divize, je nějaký zásadní rozdíl v tvým vybavení a zázemí, který máš v Rakousku? Po stránce kol je to víceméně jakoby podobný. Možná bych třeba viděl třeba trošku nějaký detailní rozdíly, ale jakoby nic, že by to bylo jakoby zásadní, ani ne. Zase jakoby v pár věcech máme trošku jakoby svobodu, že si vlastně můžeme mít vlastní wattmetr, vlastní tetry. Takže si to člověk si s pár drobnostma s tím může doladit tak, jak chce. Teď nám trochu prší, máš to rád v dešti? Ty tréninky v dešti už mě to moc nebere, když pak je opravdu hnusně, tak už jdu radši teďka na ten trenažer, který už teďka tím, jak jsou chytrý, tak je to už trošku zábavnější než dřív. Ten fenomén těch závodů na trenažéru tě chytil? Já jsem to spadl tak trošku nevinně, tím, že vlastně v loni byly nějaký závody, jak jsem si to párkrát vyzkoušel, ještě dřív na svým trenažerce hloupej, co není chytrej. A pak jsem se dostal na ten chytrý, kde jsem vlastně pocítil ten rozdíl, že v nějaké aplikaci se prostě přijede do kopce nebo z kopce a najednou člověk musí řadit a i ten pocit v nohách je trošku jiný. Jo. Když jsem pak třeba za mlada, když jsem byl v juniorech nebo takhle a když jsem měl strávit 2 hodiny na trenažeru, víceméně na jeden převod, tak to se prostě to bych prostě nedal. A teďka tím, jak se ty technologie posunuly a samozřejmě i skrz pandemii, tak najednou všichni museli být doma, tak prostě hodně lidí se to zkusilo a hodně lidem se to líbí, že je to dost velký, je to víceméně úplně jiný, než co to bylo dřív. Takže je takový živější, člověk si toho dívá případně na nějaký virtuální svět nebo na nějaký reálný svět a jsou v tom i závody, takže je to takový dost zajímavý posun. Máte to nastavený jako povinnost nebo se těchto závodů zúčastníš o vlastní vůli? Povinnost to určitě zatím nemáme, je to zase záleží jak ve kterém týmu, vím, že někde se to trošku někde třeba trošku chtějí, aby se nějaký závody jeli. Já jsem takhle v Izraeli, když dělali virtuální Tour de France, když dělalo ASO, tak tam jsem musel. A cítil jsi někdy ve své kariéře, že kvůli tomu, že jsi Čech a závodí v manšaftech, které nejsou český, takže byly trošku tlaky prosazovat závodníky prostě dle sponzorů nebo dle země, která byla majitelem licence? Tak jakmile se člověk už dostane do toho týmu, tak už to je dobrý. Většinou je spíš, na což tady trošku narážíme, trošku všichni, je spíš jakoby problém se do těch týmů dostat, jo? Když tomu bude stejný Čech, nebo když dám příklad, půjdu do francouzského, když budu mít možnost jít do francouzského týmu nebo do belgického a budu mít tam výběr mezi mnou a stejně dobrým závodníkem z jejich státu, tak ta volba je jako většinou jasná. Že? Takže prostě nebo prostě musí přijít nějaký trošku zájem, nebo prostě jakoby, když pak má třeba člověk dobrýho agenta, tak pak i záleží na tom, jak se ten agent zná dobře s tím týmovým manažerem a takhle, takže je to občas je to prostě se takový člověk musí trošku takový vohánět a pak samozřejmě jedna věc je výkonnost a pak taky si ty lidi zjišťují v posledních několika letech, jak se ty lidi jakoby chovají mimo cyklistiku. To znamená, jaký jsou kamarádi, jestli to prostě nejsou takový ty klasičtí lidi, kterým se prostě nedá věřit nebo jsou schopní týmově pomáhat a takhle. Takže jakoby i vlastně jakoby na to se dívá. Ale teď je hrozně populární gravel, u nás cyklokros známe roky, ale je to něco, co tě chytlo, nebo že bys si to chtěl třeba vyzkoušet jako závody ze srandy? Já jezdím gravel na silničce. Takže nepotřebuješ větší průchody, zvládneš to normálně na 28. Zatím to já jako zvládám, ale tak já třeba dřív jsem se hodně více mě bál na silničním kole najet na jakýchkoliv štěrk v podstatě, ještě nevím,
víceméně předtím, než jsem šel do Izraele, a pak vlastně hlavně 2018, 19, 20 jsem si projezdil v Belgii nějaký docela velký závody. A když jsem potom viděl, kam jsou Belgičani schopní poslat balík, tak víceméně od té doby se nebojím projet na silnice někde tady v lese. Vůbec mi to nedělá problém. Všiml jsi třeba toho, co dělá EF Education, že zařazuje do programu alternativní závody, které jsou to maratony na horských kolech, na gravelu? Tam to je spíš takový trošku americký styl, kde zase oni to dělá, jako samozřejmě EF to dělá samozřejmě z marketingového důvodu, ale samozřejmě i ten gravel se hodně prosadil v Americe, teďka jakoby nejvíc, takže tam zase jakoby důvody jsou jiný, protože třeba jakoby jakožto taková silniční cyklistika, jakožto normální, je v Americe docela slabá. Tam spíš fungují třeba ty kritéria a teď jakoby gravel. Když to vlastně silniční cyklistika je hlavně v Evropě, takže je to vlastně všude trošku jiný. Dane, máš nějaký cíle do budoucna, který jsi ještě nesplnil? Tak samozřejmě asi jakoby většina kluků, co nikdy nejeli Grand Tour, tak patřím k ním, takže jako samozřejmě cíl si se dostat na nějakou Grand Tour. Seš se svým růstem nebo progresem tvojí kariéry spokojený za poslední 2-3 roky? Určitě v tom třeba v roce 2019 a 2020 jsem se jakoby hodně posunul třeba jakoby po stránce rozjíždění sprintů, což mi jakoby nikdy moc nešlo. A teďka už se v tom, troufám říct, celkem vyznám. Takže to byl takový asi jakoby největší posun a trošku posun dolů je v tom, že samozřejmě je taková klasika trošku s přibývajícím věkem se občas trošku víc bojím. Na tréninku jsem víc opatrný, že už to prostě na tréninku tolik prostě neposílám, jako když mi bylo 20. To jsou takové jestli normální věci a nějak celkově za ty poslední 3 roky si myslím, že jsem jakoby čím dál tím víc jakoby stabilní, že jakoby nemám žádný výkyvy výkonnosti. Ale co bys doporučil mladým klukům, kteří mají dneska třeba 17, 18 a nějak by chtěli tu trajektorii nasměrovat správně? Tak samozřejmě vždycky ten přechod je poměrně těžký z těch juniorů do mužů, ale i tady třeba jakoby v rámci České republiky těch týmů máme dost, co jsou jakoby slušný. Pak dával bych si asi trošku pozor na přestupy třeba jakoby do Itálie, kde teďka poměrně poslední dobou docela dost lidí tak trošku vyhořelo. Šli prostě do italského týmu a je tam taková trošku jakoby šikana k těm závodníkům, se tam to platí u kluků i u holek, tak to tam prostě není to tak dobrý, jak to úplně vypadá. Samozřejmě i takový to odloučení, že člověk musí najednou v 19 letech bydlet v Itálii a nikoho tam třeba jakoby nezná, je trošku těžký. Ale určitě bych se jakoby soustředil na to, abych samozřejmě jako furt trénoval a snažil se jakoby závodit ideálně na větších závodech, nebo když vím, že jak jsem měl třeba já v roce 2014, že jsem měl snad asi 3 UCI závody za rok a jinak to byly víceméně závody v rámci Česka, Polska. Tak samozřejmě na ty mezinárodní závody jsem se jakoby snažil připravit co nejlíp a pak se mi povedlo zajet 2 UCI závody a mistrák Evropy a už to šlo. No tím, že jsi odešel vlastně mladej do zahraničí, myslíš si, že máš něco jiného než jiný kluci, kteří zůstali tady? Nebavím se jenom o tom cyklistickým, ale o tom, co máš třeba v hlavě, nebo nějaký drive, tah na bránu. To zase asi ani tolik ne. Jakoby my tady v Česku máme hodně kluků vlastně kvalitních, nebo například, když se podíváte na Elkov, tak ti jsou vlastně v UCI rankingu tak jsou vlastně první mezi kontinentálníma týmama. Což už vlastně samomluví samo za sebe. Dá se trošku říct, že sbírat UCI body tomu v Česku, v Polsku nebo takhle, je o něco snažší než třeba v Itálii, Francii, Belgii nebo takhle. Ale samozřejmě oni i když jedou tam, tak oni tam mají sekají ty závody. Takže tady ta kvalita těch závodníků z Česka je dobrá a že bych měl úplně něco navíc. Navíc asi mám to, že samozřejmě jsem si prošel nějakýma zahraničníma týmama a znám víc kluků ze zahraničí, takže až jednoho dne skončím, tak můžu jít za kamarádem do Kolumbie, můžu jít za kamarádem jít do Afriky, za kamarádem do Ameriky, jít do Norska a takhle, ale takže má to nějaké své výhody a mám asi víc procestovaný svět, ale nepovažuji se za lepšího cyklistu. Dělal ti jazyk někdy problémy nebo taková ta adaptace na cizí prostředí? Jo, když jsme tehdy poprvé přijeli do Izraele vlastně s Janem Valachem a dalšíma třema Slovákama, co tam tehdy sama byli,
tak jsme se anglicky skoro nedomluvili. Ale já říkám tak, že jsme prostě skočili do moře a začali plavat. No. Tak jaký jazyk mluvíš? Česky? No, česky mi to občas pokulhávám, když mám něco napsat, ale... Předpokládám, anglicky? A anglicky, no. Německy? Domluvíš se? Zatím si všechno tak nějak vystačím s angličtinou a mám takový dlouhodobý cíl, že bych se chtěl naučit španělsky, když jsem hlavně jsem se o to trošku snažil, když jsem bydlel v Gironě, v Katalánsku. Ale zatím s mým výkonem nejsem spokojený, takže doufám, že k tomu někdy, že dostanu nějakou trochu motivaci se to naučit. Dane, proč už nebyli v Gironě? Byl to takový ten i trošku částečně důvod, když, jak jsem říkal o té Itálii, pak vlastně jakoby člověk, když tam vlastně, já jsem tam třeba byl 3 měsíce v kuse, pak jsem byl třeba týden v Česku nějako. A víceméně pro mě to bylo takový, že jsem tam vlastně nemohl, nebo já jsem tam víceméně bydlel jakoby sám jenom s týmovýma kolegama. A víceméně se z toho stalo takový nekonečně dlouhý soustředění. A líbilo se ti tam? Takže jakoby město krásný, tréninkové možnosti krásný, jakoby opravdu ta Girona je super. Ale samozřejmě, když tam pak jsou třeba týmoví kolegové, co tam jsou třeba schopní bydlet, co jsou schopní tam bydlet s přítelkyní nebo s nějakýma dalšíma kamarádama z jejich států, jako například třeba naši Australani, že tam byla skupina 20 Australanů, tak oni se znají, měli tam s sebou prostě přítelkyni nebo manželky, případně i děti. A já jsem vlastně v té době měl vlastně přítelkyni v Olomouci na vysoké škole. A takže já jsem tam víceméně bydlel sám jenom s kolegama a když se pak člověk 3 měsíce baví jenom o cyklistice, potkává se furt jenom s týmovýma kolegama, pak přijede samozřejmě na týden, na 10 dní domů, pak se vrátí na závody a dostane kartáč, že má 1 kilo navíc. No. Tak je to. Takže samozřejmě z toho je takový normální, když pak člověk je někde takhle dlouho, tak si chce doma trošku vorazit, pak za to dostane kartáč, takže ho vlastně doma ani posílat úplně nechtějí. Takže vlastně pak se to jakoby stalo takový dlouhodobý soustředění, což prostě po nějaké době víceméně všechny tak trošku dožené a je to je pak jakoby trošku demotivační a už vás to moc jako nebaví, to víceméně stereotyp. Děláš něco jiného kromě kola, co by tě fakt naplňovalo a zajímalo? No, víceméně od loňského roku jsem tak nějak pomalinku začal trénovat nějaký lidi. Teďka jich mám asi 8, takže jakoby se pomalinku se dostávám do role trenéra, uvidíme, jak dlouho mi to vydrží. A zatím mi to celkem baví, je trošku zajímavý se podívat na ten sport z trošku jiného úhlu. Dane, děkuju, hodně štěstí. Děkuji. Ja.